Ale, kdo pak mi šahá na kládičku? Ale, Klády, krásný dobrý večer, omlouvám se, trochu jsem se zasekl v kuchyni, ale už jsem tady, Klády, jdeme na to. Tak. Fazi, Rošel, Baltazare po dlouhé době, dobrý večer, Radfar, Doktore, Nerdis, Janku, Venco, Kudrnáči, děkuji za těch 43 měsíců, Konraz, dobrý večer. Tak jo, Klády, díky moc, že jste dorazili a vítejte na dalším zasedání našeho večerního klubu. Tak jo, jdeme na to. Vidím tu nějaké pamlsky, vidím, Konraz, Vegas a Maestro Nerdis se činili. Ne? Chápu. Ivan povýšil. Ivan se teď kouká na pamlsky a říká, dokud ty pamlsky neuvidím na vlastní oči, tak neskáču. Dobře, Ivane. To dokážu respektovat. Jeden pamlsek. Druhý pamlsek. A třetí pamlsek. Dobře. Viděl jsi to? 3 pamlsky v ruce držím. Tě vidíš. Teď už přijde. Kde Falko? Uvidíme, já si myslím, že Falko pak přijde, ale znáš Falku a práci. Konraz. Vegas. A Doktor Nerdis.
Tak, dobrý den Vinču, tak jsem tady, Mephistopheles, dobrý večer. Dejte mi číslo, bude mít volno. Jak bude mít volno? Chce číslo na Falka? Jako, počkej, měl jsi s Falkem rozjednaný něco důležitýho? Já myslím, že na něj mám jako soukromý číslo, takže jako myslím si, že pokud by to bylo fakt důležitý, tak asi bych jako bylo pochopeno, že jsem šernul. Jo, ale potřebuju potvrzení, že jako je to fakt důležitý, víš jak, protože nikdy nevíme, jestli Falko teď zrovna nedělá něco extrémně důležitýho. Já vždycky přijdu pozdě, abych se zúčastnil krmení zdravé zvěře. Jo, to normálně ne, dělám si srandu, pak to vezmu do vyspu. OK, dobře. Vážím si toho, že jsi řekl na rovinu. No, Ivanko, opře se, můj chlupáči. Tak, Klády, po nečekaném včerejším neplánovaným radovánkách si přiznám, že jsem dneska trošku vyflusla, protože jsem včera měl odpočívat, ale to nevadí. Zvládneme, poradíme si. Takže nevím, co budeme dělat celý ten týden. Takže plán na týden zatím necháme být, ale... Divné. Ale... Dáme si dneska trochu vrtání, protože ve 2 hrách, který mám fakt rád a který mě baví, vyšly to updaty, tak se půjdeme podívat. Tady teda mě vyskočily nějaký blbosti. Zavřít. Takže taky Pacific. Ne. Hele, já Pacific zbožňuju, mám ho rád, dokonce ho můžem streamovat pro NVD, což jsou pro mě jako 2 mouchy jednou ranou. Problém je, že dlouhodobě, co jsem se tu bavil s lidma a čísla to jako dlouhodobě potvrzovaly, že ta hra je zábavnější pro mě, než jako pro diváky. Že je to hra, která je mnohem... To je třeba obrácený efekt u U-boatu, jo. Mě by nikdy nenapadlo, že u U-boatu se dokáže tolik lidí jakože prostě chillovat a jako v klidu lurkovat, jo. Jsem myslel, že už dávno to bude prostě jakože done hra, ale u Pacifiku bylo prostě vidět, že Pacific jako lidi prostě nebere, jo. Někteří se opravdu museli přemáhat, aby to prostě jako fakt... Jo, to je hra, která baví mě, ale divácky bych řekl, že není tak poutavá. Možná by u Pacifiku bylo zajímavé dát kratší úseky, protože byla úmorná. I to je možný. On je problém, víš, možná i v tom Pacifiku naopak, Venco. Že já jsem strašně moc času strávil furt jako zastavováním, vylejzáním a takový, že to vlastně jako... Mě to bavilo, protože jsem si furt syslil svoji hromádku, ale nikde tam nebyl ten... Protože já jsem nad tím přemýšlel z jiného pohledu. Já jsem přemýšlel nad tím, proč Pacific jako lidi nebere, ale přitom jsme tu hráli takovou tu hru, kde máš takový ten long drive. A ten lidi docela bral. A já si fakt myslím, že to bude hodně způsobený i tím množstvím zastávek, že u toho takového toho long driveu, ten, nevím, jak se to tady, drive, něco blablabla, jak jsme hráli s těma ufonama na konci, tak tam byly delší úseky, kdy jsi fakt jako jel a vychutnal si tu jízdu. A já si prostě myslím, že to je ten problém. Takový to jako to neustálý zastavování a vlastně přerušování, že ty jako potřebuješ ideálně hru, kde jako dlouho jedeš a při té jízdě se můžeš bavit s chatem a pak zastavíš a projdeš nějakou oblast. A není to prostě, že vylezeš, 30 sekund něco oběhneš, nasedeš do auta, 40 sekund jedeš, pak zastavíš, 30 sekund oběhneš, zase jo, minutu jedeš a to ne, to chce prostě 3 až 5 minut prostě jet a pak 3 až 5 minut prostě prohledávat. A v takovýhle intenzitě si myslím, že je to dostatečně jako zajímavý divácky, ale to... Pacific Drive jako de facto vlastně nabízí, ale člověk by se musel naučit fakt jako jet po cíli a nesnažit se syslit. Jinak gratuluju ke 100% achievementu a tak Helicopter Dating Simulator. Já nemám nejmenší ponětí, o čem to mluvíš, Terore. To jsou z prax prostý pomluvy, Terore. Čau Andrej a čet, zdravím z práce, hlavě obrostré. Ahoj Corko, to je nějaká chyba, to je nějaký glitch Matrixu. No, s těma dálnicema už je pak svižnější. Je to s těma dálnicema pak svižnější, jo, ale já bych jako dal někdy Pacific Driveu, bych dal fakt jako znova šanci. S tím, že já bych si prostě zásobení a tak nechal jako mimo stream a na streamu bychom jeli prostě jenom takový ty jako long drive, fakt.
jako dostat se někam, splnit úkol a prostě nesyslit itemy, pokud nenarazíme na nějaký příběhový jako záznam kartu nebo tak. A pane šprýmař, až budu mít úplně čas, tak vše dořešíme, 100% nerys. Jakože nemusíš se bát, já se budu modlit, aby ty jsi neojebal mě, ale zároveň se můžeš spolehnout na to, že já rozhodně jako nejsem typ člověka, který by prostě nedostal svým závazkům, jo, jakože jedna věc, na kterou můžu zaklepat, můžu být pyšnej, je, že nemám dluhy. Nemám dluhy nikde u nikoho. Jo, teda až na Majoiho, ale to je složitější. Spíš takhle, Majoi má u mě uschovaný peníze, než že bych řekl, že mám dluhy, tak. Čus, už zase sedíš u tohohle počítače a hraješ ty hry, to nemáš co na práci, koukej jít ven mezi lidi, najdi si holku, práci, vypadni z baráku, trénink na věci budoucí mám za sebou. Trénuješ, jo? Trénuješ, až budeš muset školit prostě. Užíváš si co? Piggy 2.0. Víš, co je horší, Piggy? Že mnohem dřív. Víš, jaký tam budeš mít ten rozkol? Jdi ven, kurník šopa, já ve tvým roku, jako ve tvých letech jsem prostě pařil, tamhle jsem měl prostě holku, tamhle jsem měl holku a tak podobně, a pak se otočíš na druhou stranu. A ty, jestli si domů přitáhneš kluka, tak se mě nepře. To bude hrozný. Jo, já to neřeším, spíše asi bude i víc i toho něco. Jak něco pro Rika? Joink, všechno moje nyní. Samozřejmě budu plně respektovat tvá rozhodnutí, ale hele, není problém, to určitě vyřešíme, Nerdis, to určitě vyřešíme. Všechno beru. Ono s těma dálnicema, už je to pak, jo, to jsme řešili ty dálnice. Béďo, ahoj. Lloyde, Vegas, jestli jsem někoho mysnul, Submazo, dobrý večer, tak dejte vědět. Což o to, kluka je oka, ale nějakýho youtubera nebo streamera. Tak ale jako vem si to. Jakože když bude mít školení jako po mamince, tak by prostě jako Piggy v jeho letech už budeme mít novou generaci prostě TikToku. Budeš mít slavnýho TikTokera doma. Ty jestli si přitáhneš domů kluka, tak tě nechám přešít. Vole. Co je? Pohodlně se usaď, opři se, přestaň dělat pičovi. Ano, taky tě mám rád. Ahoj, Miko. Takže tak. Kuja to. Ne? Tak, ten nový hra od SnowRunneru vypadá zajímavě, otázka je, jak moc to bude rozsáhlý. Uvidíme, ale minimálně je to signál, že jako se rozhodli jít správným směrem. Protože Expedition byl krok špatným směrem už jako z podstaty věci. Jo, jakože ještě předtím, než jsme se pustili do Expedition, tak jsme jako měli velmi slabý očekávání. Jo, protože, znova to řeknu blbě. Vezmeš aspekt hry, který není tak zábavný a postavíš na něm samostatnou hru. To není správně, to není úplně jako chytrý řešení, jo. A teď udělali přesný opak. Vzali aspekt hry, který byl oblíbený, populární a zábavný, jako v rámci té komunity, té hlavní hry, a staví z toho samostatnou hru. To zní dobře. Tak malej bude trénovat postup na nejpomalejší vraždu v historii lidstva 2.0. Lžička. Jo, bude mít plastovou lžičku, ne? Ten pes má snad delší jazyk jak hlavu. A to ne. A tak pes, no. Jsem se díval na čísla na Steamu, to hraje snad 100 lidí, ty expedice, já je vypnu asi po 30 minutách. Tam je fakt problém, jo, že ten engine sám o sobě ti neposkytuje požitek z té jízdy, ale postavíš hru, která je o tom, že jezdíš po mapě. To je prostě... Uvidíme, co blbneš, papírovou, jedeme Green Deal, oh shit. Ty si děláš srandu, Piggy, a pak doma budeš mít vegetariána, tyjo, nestraš, karma je svině, se ti to vrátí. Expedici jsem ani nekoupil. Tak my taky ne, ale my jsme Expedici dostali to, co se chystá od SnowRunneru, díky Béďo, Jukni Miko, ale vývojáři SnowRunneru jako Focus Entertainment a vlastně Saber Interactive, tak chystají na SnowRunneru vlastně postavenou hru, ale je čistě zaměřená na jako opravování měst, znovu budování cest a tak. Jako chvilkama jsme měli pocit, že koukáme na nějaký jako mix mezi SnowRunnerem a Construction Simulatorem, jo? Že ta myšlenka je prostě, máš tam mapu po nějakém hurikánu nebo tak a tvým úkolem je opravit budovy, vybudovat nové cesty a tak, jako celý to zprůjezdnit a to vypadá dobře. Vega, co to je? Neptej se, Piggy. To je věc jako Voldemort.
Nesmíme vlastně o tom mluvit, nebo se to zjeví, prostě hoha. Mě mrzí, že to není součástí SnowRunneru, Roadcraft a Expedition mohly být součástí originální hry. Ne nutně, protože... My jsme to probírali už před nějakou dobou, Baltazare, že jako SnowRunner prostě dosahuje určitýho konce své životnosti a bylo by lepší, aby rozdělili nový samostatný tituly, ideálně s upravenou verzí engineu, jo. To je ten hlavní problém, jo, že... Prostě ze SnowRunneru už by se dalo říct, že vymačkali, co šlo, teď to chce něco novýho, ideálně odděleně, ideálně s vlastním jakože updateovaným enginem a tak, nový možnosti, nový ability a tak. Aby Piky mu neřekl prcek, že to, ne, nepřehánějme, jo, nevěšme ptáky, bulíky na, nevím, jak se to říkalo, prostě nesíčkujme, tak. Však se to přáli do basic hry, ne? Hele, to jsme si sice přáli, ale jako samostatně postavená hra to bude asi ještě lepší. Jo, protože SnowRunner ti třeba nedovoluje odsunovat suť. Jo. Tohle je víc promakaný to, co jsme si přáli, Miko. A hele, je to moje dítě, budu ho mít rád, ať se děje, co se děje, ale žrat trávu to teda chápu, i ty máš hranice. Jinak do SnowRunneru jsem teď stáhl mod Real Life a četl jsem, myslím, že jsi to psal na Insomnii. Zlepšilo hratelnost fyzika, kde auto neskáče jak blbý, nějaký nový pneumatiky, modifikace auta a podobně, no. Ale je taky smutný, že prostě takovýhle věci musí řešit mod a ne hra. A sbírají další peníze na tom samé, přidávají další DLC a lidé jen platí a platí. Teď když se koukneš, tak po tolika letech celá hra stojí přes 100 euro, což je hodně. To sice jo, Baltazare, ale důležitý je kolik jako času a obsahu ti ta hra nabízí, jo. Že já nemám absolutně žádný problém s pricingem prostě SnowRunneru, že tam je ta důležitá myšlenka, jo, že ty normálně vydáš hru, dáš jí nějakou cenovku a jsi s tou hrou hotovej. A oni fakt jako vydávají poměrně obsáhlý DLCčka, který mají jako několik... Pokud mi přidáš DLCčko, který prostě jako obsahově přinese až třeba dalších 20 hodin navíc minimálně, jo, a třeba ještě nějaký nový mechaniky nebo tak, a řekneš si za to, nevím kolik stojí ty season passy, 15 euro, tak si řekneš, OK, to je dobrá cena, jo. To je za mě úplně v pohodě, jo. A to, že prostě místo toho, aby rovnou dělali na dvojce, tak každý rok vydají prostě jako 4 sezóny, jo. Já jsem s tím úplně v pohodě. Jako s jejich cenovou politikou a tím, kolik to stojí, nemám absolutně žádný problém, jo. Navíc, oproti jiným společnostem, které tyhle ty věci dělají, to nabízí i velmi dobrý a velmi rozumný prostě balíčky, jo. Co mě třeba strašně trápí u her, jako je The Sims, kde prostě jako v životě nebudeš schopný si koupit všechny DLCčka jako v nějakém superpacku, který by měl rozumnou částku. Takže The Sims prostě má cenovku $1200, jo. Skvělý, fakt skvělý do prdele, no. Okay. Season, ne, dej mi. Chci vidět season passy. Season 1, 2, 3, 4, 5, ne, to nechci. Anniversary DLC, ne. Já jsem chtěl, teda někde museli být ty nabídky na ty season passy, vždycky byly. Byl přesvědčený, že byly. Vždycky dali kupovat ty anniversary, jo, jako, že i vlastně teď máš jako anniversary edition, můžeš koupit, jo, která obsahuje season pass 1, season pass 2 a prostě stojí to výrazně míň, jo. Mě to teda bohužel nevypisuje, protože já ty věci mám, jo, ale... Pak máš SnowRunner 4-year anniversary edition, jo, kterou teď koupíš, počkej, za 20? Jo, jako, vem si, že SnowRunner můžeš koupit aktuálně Počkej, já to musím zkontrolovat, protože ono je možný, že kvůli tomu, že já to vlastním, tak mi to háže jinou cenu, jo, tak to můžeš prostě koupit jako za 100 euro, jo, za 100 euro můžeš koupit jakože kompletní balíček se všema prostě seasonama a to není špatná cena, jakože vem si, že je to hra, která vyšla a pak 4 roky jako fakt aktivně přidávali další a další mapy, další a další vozidla a tak podobně. Není to přehnaná cena. Není to přehnaná cena za 4 roky aktivní práce na té hře, jo. Za mě dobrý. 16 stává každý měsíc, jo. Až ty DLC v té Sims koupíš, tak ti vypnou servera a už hru nezapneš. To ani nemluv.
Na Humble tuším byl nějaký pack Simsů z DLC, jo, jako taky jsem něco viděl, ale nebylo tam prostě všechno, jo. To oni ti dají třeba pack a dají ti k němu prostě třeba 2-3 DLCčka. To je celý. A to stejně nevadí, já už jsem na The Sims zahodil šavly, já teď čekám na Inzoi. To si chci zahrát, protože možná vás to překvapí, ale ano, já mám rád tenhle typ her, kde prostě můžu předstírat, že všechno je v pořádku a jsem multimiliardář se svým apartmánem někde u moře. Takže já se těším na Inzoi. Hlavně asi 2000 hodin hratelnosti u toho Snowrunu, než projdeš všechny mapy solo, tak, jo. V multiplayeru stačí, aby ty DLC měly jen... to je další věc. Zároveň mají politiku, že v multiplayeru ti stačí, aby DLCčka měl pouze zakladatel, všichni ostatní můžou mít základní hru. To je taky skvělá věc. A u Snowrunu naštěstí nemusíš na začátku kupovat DLCčka, než se prohrabej začátkem, jestli v tomto. Jako jo, ale říkám, teď bys koupil tu edici za 100, jo, se všema jakože těma sezónama, jo, jako hru a season passy. A to je bez akce, jo. Tam je otázka, kolik to stojí, když je prostě akce, jo, tak to třeba podle mě pořídíš za 60, jo. Říkám, jako s tímhle fakt nemám problém. Takže ty seš tak chlubatej a pelícháš. SnowRunner má akci každý měsíc, nice. A dokoukal jsem Arcane Edge Runners, už chápu oblibu Lucy. Neříkej mi to, já jsem Edge Runners furt neviděl. Ale vždycky, když vidím nějaký jakože klip nebo něco podobného a je tam Lucy, tak musím říct damn. Moc pěkná sada pixelů. Je to špatný klády, byl jsem obsazen. Máme vyšli každý měsíc mi přijde. Hele Ivánku, mám tě rád. Jsem rád, že se ti to líbí, ahoj Stopiv, ale dáme tě dolů, jo? Nebraň se, já tě dám dolů. Tak jo, tak si lehni. Tak si lehni a zůstaň. Dobrý. Přesvědčil jsi mě, můžeš si lehnout. Dneska streamuješ se mnou. Tak jo. Jako mám trochu cukání si pořídit figurku Lucy, why not? Miko, why not? Andrej dneska nepotřebuje vosk na vousy, no dneska ne, no. A ty mít ženu taky dáváš dolů 4 hodiny. Ale já si myslím, že já nevím, jaký ty máš zkušenosti se ženským, ale jako je rozdíl mít ženu a mít ženu, která by jako o tebe projevovala takový zájem, víš? U něj aspoň vím, že mě opravdu bezmezně miluje. Tak. Ale co víš, třeba se mi jednou poštěstí Stopiv. Tak. Ok. Nic klády, pokračujeme dál. Tak jo, ale pojďme se povědět o tom, co se bude dít dneska. Ale dneska si konečně dám pořádný chill, takže se půjdeme jako první podívat na Domekeeper update. Velký update v Domekeeperu. Z tu hru nehrál ani nepamatuju, takže se milé rád podívám na to, jak se posunula. Pak se možná půjdeme podívat na Drillcore, jo, ale prostě první zůstaneme u toho Domekeeperu, uvidíme, jak dlouho vydržíme tam. Jinak jsem se díval, že ten 7 Days tě celkem chytnul, jsem se asi o hodinu později díval, že jsi to ještě nevypnul v ten pátek, jak chtěl zhrát ten U-Boat potom, jo nevypnul, no, jako stimulovalo to určitou část mýho já, která mě fakt bavila, pěkný hrnek, díky Stopiv, a je dost možný, že v pátek, když Majoj nepůjde vlastně druhý den do práce, tak je dost možný, že v pátek si dáme do půlnoci zase 7 Days to Die a že bychom dohráli ten náš rozehraný svět do té chvíle, než přijde první Blood Moon, protože přišlo mi jako OK, že ještě bych si chtěl vyzkoušet jako první Blood Moon, nebo jako chtěl bych si vyzkoušet, jak funguje Blood Moon v 7 Days to Die a pak budu asi s tou hrou jakože hotov prozatím. Hlavně ať najde mikrofon.
No, my jsme teď něco řešili a ještě Rick nadhodil docela dobrou jakože nabídku, takže já ještě pak budu řešit něco jako smysluplnějšího pro Majoiho. Já chci pro Majoiho vyřešit vlastně i webkameru, protože podobným způsobem, jako já jsem vstupoval do vysílání u Ricka, jak jsme teď měli tu Gamescom show, tak stejným způsobem já jsem schopný si pozvat Majoiho do vysílání. To znamená, já když budu hrát s Majoim, tak vy sice uvidíte moji hru, ale mohli byste slyšet Majoiho a mohli byste i vidět Majoiho. Což si myslím, že by nemuselo být to. Webku můžu darovat. A OK, tak to pak rovnou můžeš poslat, ty víš s čím. Máš něco smysluplného, Nerdis? Ty vole, Nerdis mi nakonec pošle nějakou šílenou webku a já se na to podívám a říkám, OK, Majoi dostane moji webkameru a já si jonknu tohle. Logitech C90, počkej, C90. C90. Přemýšlím. No tohle. Počkej, myslíš C900 anebo 920? Já to znám vždycky jako... Já znám 920 a znám 922. Znám i 930, to je taková, ale ta je divná. 922 je vlastně moje stará, jo. Čej. C900. To bude old school. To bude old school, ale furt by to mohlo fungovat, víš jak. Řešíme jenom pro Majo, jo, prostě takhle jako bokem na streamy. Jo tohle, takže C922. No tak. To už jsme doma, no to už jsme doma. To je, C922 je vlastně moje původní webkamera, no. To je můj budoucí dockcam, tohleto. To je klasika, 922. Tak. Ale, dobrý Klády. Budem kecat dál, ale já u toho zapnu hru. Jsem dneska úplně vyšťavený po tom včerejšku. Strašný. Tak. Hele, díky, že jste zase dorazili. Vážím si toho, kolik se vás tu včera objevilo na našem neplánovaném streamu. Bylo parádní. Takže díky Klády, ale já mám modrý světlo to. A nechce i Stream Deck? Ty máš i Stream Deck. A říkáš, už nepotřebuješ, jo, Nerdis? Ale já si myslím, že Majoi chce stream. Ahoj, já jsem Majoi, je mi to na hovno. Tak hele, jestli je ti to na hovno a nechceš to přímo jako prodávat nebo tak to klidně pošli pak, jak spolu budeme řešit ty další věci. No ale, Nerdis, řekni mi hlavně jinou věc. Jaký to tam bylo? Jakože jako já ti nedokážu prostě popsat, jakože svým způsobem, jako já když si to jenom představím, tak ty vole. Tak. Jaký to bylo? Hlavně, aby po tobě nechtěli ještě dcery. Ne, to bych neudělal. Jo, jakože, hele, já vím, kde jsou určitý hranice. Čekaj. Dobrý. Nastavil jsem správně hru, nenastavil jsem ještě hru, OK. Tak se jdem dát Domekeeper. Domekeeper. Tak. Hele, vítám vás opět u hry Domekeeper, která je o tom... Prestige, jo, oni udělali tabulky, aha. Která je o tom, že vy vlastně vyrážíte na cizí planetu, kam vás jako dropnou z orbity a vy tam máte za úkol těžit, posílat resursy domů. Nexty, ahoj. Znalost hranic ještě neznamená, že je budeš respektovat. To je hezky řečeno. A ve středu tam jdeme znova, až jsem si to užil jen na 10%, nebyl čas, musel jsem vyzvednout ženicha. OK. Tak to jo. OK. On se asi vyresetoval kompletně progres, takže nově ta hra má i tutoriál. No tak Klára, já vás ještě jednou vítám u Domekeeperu, budeme si samozřejmě povídat a tak dál, to jako pokračujeme, ale u toho budeme blbnout v této hře a vyber si herní mod.
Lol. Jo, tady si můžete vybrat prostě toho. Jednotlivý postavy. Oni mají... Jo, můžu být buď technik. Zkušený a efektivní profesionál s vynikajícími těžebními schopnostmi. Nebo může být člověk... Proč to nepřepříště? Jo. Jo, to jsou skiny, co jsem si odemk na technika. Tak. Kamera může být near nebo far. Pak je znalec. Za znalce hrát nechci, ten je divný znalec. Tak a pak tu máme 3 základní herní módy. Lov relikví, kde hledáte vlastně kromě toho, že těžíte resursy, vylepšujete svoji základnu tak podobně, tak hledáte relikvie, které potřebujete jako dotáhnout zpátky. Pak máte, přijměte složitou úlohu od klanu strážů a dokažte tak svou zdatnost. A pak je prestiž, což je takové, co jsou ty tabulky. Ty vole, klanová úloha. Mě zajímá. Vaše klanové úlohy, no assumption conditions. Upside down, showdown. Wow. Strážce Bergy, strážce to hodnocení v klanu. Já a Bergy jsme v klanu. WTF. Wow. Maze, showdown. Showdown. To je zajímavý. Můžeme hrát Showdown Version, který je o tom, že monstra na této planetě se připravují na jeden masivní útok. Jo. Vaším úkolem je přežít. Získáte jeden dodatečný starter gadget. Síla jako finální vlny je 3000. Jo, během 20 cyklů. To je zajímavý, jakože v klanu nemáte Rika. Já vůbec nevím, já ani nevím, jak se tam dostal prostě Bergy. Tohle je zajímavý. Můžu pokračovat dál. OK, regular. Ale zkusíme ten showdown, jo, to mě hrozně zajímá. Jo, a pak se vracíme doprava, tady si vybíráme, v jaký dom chceme. Teslův dom. Nejmodernější dom, který ovládá sílu elektřiny na nikdy dříve nespotřené úrovni. Unlock by winning a run. Tohle to vůbec nevím, co je, ten je ještě zamčený. Pak máme mečový dům, ten mi nikdy jako úplně nevyhovoval, ten mečový. A mám rád to standardní těžební dom vybavený přesným laserem. Dáme tohle. Spozdíš příští vlnu. Nainstalujte štít, který plodí část poškození, dobílí se automaticky. Strom zasadí, který plodí ovoce posilující tvůj pohyb a těžbu. A tohle to nevím, co je. Můžeme si vzít mazlíčka, já si pořídím kočku. To jsme našli během těžení, jsme našli kočku. Zkusíme... Já přemýšlím, jak by fungoval repelet, jako jestli bychom oddalovali tuhle supervlnu. O majáku, budeš mě provázet temnotou všech nočních tento týden. Jistě, sorry lajku. Já pořád jsem si chtěl vzít skafandr. Já to chápu, ty vole, já to chápu prostě. Jako hele, buďme realisti, nerdys, jakože prostě Kojima je vizionář. Jakože ten způsob, jakým on je schopný přemýšlet a jako co všechno se mu děje v hlavě, to je fakt jako neuvěřitelný. A mně se hrozně líbí ten vizuální styl, který celkově prostě prezentuje ty jeho polostroje, pololepky, polomrtvoly a tak podobně. Je to prostě fucking cool. Nevím proč. Muselo být fakt něco skvělého. Hlavně, aby se zadařilo, ale v tom nic. Dáme repelento. A je na čase jít. Tak jo? Jdeme začít misi. Hej, Čiča! Moje kočka. Začít misi. Jo. Máme vyzbrojeno, nachystáno, připraveno, co mají v mojí velikosti a mají tam v hale a já tam zase slintal. A máš pak i nějaký fotky, nerdys? Jdeme. Tak, dámy a pánové, vítejte na planetě XYZ. Vyrážíme do akce. Tak, repelent funguje. Tohle je klidná, pohodová hra. Ty vole, já jsem úplně zapomněl, jak se to hraje, co je tohle. Demonstrat on display a preparing for single massive attack, jasně.
Laserový dom, health capacity, tohle to je technik, vylepšení mě, vylepšení laseru a vylepšení repelentu. Doba v cyklech, oddálení vlny v cyklech 0,25. Nainstalovaný nádrž, která vyrábí tekutinu, jenž odpuzuje příšery, jasně. Oddálení v cyklech 0,32. Rozpráší během bitvy ohromující vlnu, která zpomalí všechny příšery. Tohle je dobrá věc. Použij vodu pro nabití repelentu, čím se zlepší bojové schopnosti na potřebu. Prodlouží zdržení příští vlny. Mně se líbí tohle, no, ale na to teď nemáme to. Tak, hello magnáte, už konečně doma, jde se chillovat, jdu si ohřát něco k jídlu, be right back. Jistě, my počkáme a somnu, dobrý večer. Jen se tu zastavila, zase letím, uživejte lidi a bacha na oslnění a opatruj se so mnou. A ne protože můj debil teda mobil jet doma včera, protože jsem blbec a nechal jsem ho v novém autě. Damn! Hej, stane se, víš jak, co s tím prostě. Zavřít, sakra. Jo, dvakrát P. Tohle já se budu muset naučit pracovat s tímhletím. Potřebujeme vyšší rychlost a vyšší sílu. Těžby. Tak. Potřebujeme rozhodně vyšší sílu a vyšší rychlost. Tak, základ je, že těžíme, taháme resursy a přemýšlím, co chci víc. Ale kočko by to má. Tak, co potřebuji? Já potřebuji vylepšit sebe, potřebujeme lepší trysky, nejvyšší rychlost. Jo, tohle je vylepší jetpack, aby unesl více surovin. Počkej, já mám... Já jsem přenesl... Já potřebuji... Tady něco je. Tak zvýšíme rychlost. Tak. Tak, perfektní, zvýšená rychlost. Tak, jedeme nahoru. Počkej, já možná budu mít na... Tak kočka mi tu škrábe. Vylepšíme vrták. Musím zvyknout na to ovládání přes ty jednotlivý ty. Nice. Se líbí, jak to má klidnou muziku. Tak. Tak. Vlevo dole máme vlastně 19 těch. 19 jakože vln. Se mi líbí ta myšlenka, že vlastně se bráníte jenom proti jedné vlně. Ale která prostě pak přijde, no. Jako doslova se na nás chystá konec světa. Jinak Death Stranding 2 bych hrál off stream, radši vím, kolik to bude mít hodin. Ani o tom nemůžu. Trysky. Já si zvednu trysky, no. No, prozkoumáme pravou stranu. Já první potřebuji fakt vyzkoumat. Tak. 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 Blbý, že jsme zatím... Ne! Ono by to spadlo dolů. Jesus Christ. Tak, potřebujeme tohle, ať můžeme vozit víc těch surovin. A hele, co to je? Dobře, tohle máme. Máme. Tohle taky máme.
Rychle nahoru. Rychle dolů. Tak, vypustíme ten a já fakt budu doufat, že to zpomalí ty vlny trošku. Tady uděláme průzkum, jestli tu náhodou není ještě nějaký ten. Dobrý, vypadá to v pohodě. Na tenhle ten typ materiálu budeme potřebovat, ale to... Budeme potřebovat lepší vrtačku. Tak. To vezmu sem. Takže kopa, ty vole, já se těším na Death Stranding 2. Fakt, že jakože říkám, já jsem to říkal už kdysi, mě prostě jako Death Stranding je hra, která mě se strašně trefila do Strike Zone, no. Potřebujeme oddělení. Tu prodloužení potřebujeme. Chtělo by to vrták, no, vrták za... Počkej. Já někde mám ale ten, že? Automatic Dome Repair, ne. Health Capacity, ne. Já bych potřeboval něco, co mi ukazuje... Nainstaluje si počítač, kolik vln se ti podařilo přežít, ne. Adaptivní ukazatel vln bude signalizovat nastavací útoky, toho přesto ukazuje se, ne. Já vím, že někde byla taková varianta, že jste viděli, kolik máte resursů v domu, že jste vlastně měli jako statistiku. Health Capacity, strukturu zdraví domu, ne. Zobrazuje čas do další vlny. Jo, tady. Zobrazí aktuální množství uložených surovin a automaticky opravuje dom pod útokem pomocí skladovaného kobaltu. Nice. Tohle je důležitý, protože já teď vlastně vidím, kolik mám surovin a můžu s tím jako líp kalkulovat. Ne, tohle nejde. Tak. Artefakt. Ale já nevím, jak se ten artefakt používá, sakra. Ale našli jsme artefakt první. Jako dobrý. Tak. Já vylepším vrták. Tak máme vylepšený vrták a jdeme. 17 vln. A ještě jsem nezačal vylepšovat zbraně, no. Super. Já teď vyzkouším, jestli můžu něco udělat s tímhle. Nevím, co s tím udělat. Počkej. Nechce to vodu? Není to symbol vody? Nice. A tohle bylo super. A to je artefakt. Udělali, tohle je úplně nový. Tohle jsem v životě neviděl v téhle hře. Nevím, co to je. Ale vypadá to jako artefakt, no. 16 vln. Jo, seber doplněk. Vystužení obalu domu. Vystužte plášť domu pro snížení poškození od útoku na blízko. Poškození způsobené projektily se nepozmění. Doplněk domu. Jednodušší měrný teleportér. Získejte osobní jednosměrný teleportér. Umístíte jednozrazový výstup kamkoliv na mapu a kdykoliv se k němu přemístěte. Rozdrtit na kobál. A použiju tohle. Okay. To nezahodilo ty dva další. Doplněk, ano. Hlavně, že z toho Rick užije taky. Ano. Další ten artefakt. Okay. Neviděli jste teď tady někde dole něco? Jsem na chvíli měl pocit, že mi dolů spadla číča. Nespadla mi dolů číča, že ne? Jako jo, mají tam jako chyby, ale víš jak. Mají tam sice chyby, ale snaží se. Já to beru. Tak, vezmeme si, ať toho můžeme vzít fakt víc. Je super, že vlastně nemáte teď... Tohle je strašně zajímavý režim, kde vy vlastně jako fakt ve velkým jedete. Hledám...
Dobrý, vezmu takhle. Vezmu takhle. A jdu nahoru. Tak. Máme další ten. Další artefakt máme. Výtah. Nainstaluje automatický výtah, který vyveze vytěžené suroviny. Ježiši, yes. Tohle je skvělá věc. Tohle je fakt skvělá věc. Protože já vlastně teď potřebuju věci jenom házet na ten výtah. Jo? To znamená, já je hodím sem, ale výtah už je sám vyveze. Teď máme šanci. Tak. Ta čeština tam byla, nebo si dotahoval? Byla. On vyšel obrovský update. Víš? A já teď právě koukám, co je v tom updateu a zatím jako super. Jsou tu úplně nové věci, vůbec tu hru nepoznávám. Zkouším nový herní mod, který je postavený na tom, že ty vlastně čekáš a máš jenom jednu vlnu, která přijde jakože za 15 stih. Skvělý, zatím skvělý. Me happy as jak prase. Potřebuji nový vrták. Sakra, nový podloží. Já to vezmu tudy, já mám pro jistotu. Vypadá safe. Tady můžu jít dolů. Nádhera. Ale podívejme se, co tu máme. Tohle to teď vezmu s sebou, pak se ještě vrátíme. Tak, pěkně k výtahu rychle. Tak. A výtok to pomaličku bude odvážet. Tvůj vrták je skoro stejně velký jako můj. Ty jsi dobře obrazený, vrtáku. Damn. Velký update prostě vyšel, magnáte, a jako zatím jsem z toho fakt jako me likey. Nic, provetáme dolů. Tady nemůžu vrtat. Blbý podloží. Nový artefakty. Tak rychle kouknem tady. Tady je mělká půda, tak půjdeme to, uděláme hloubkový vrt. Máme i vodu. Já rychle vyjedu nahoru a joknem na nějaký upgradey na repellent. Ahoj, čičo. Jukneme na upgrady na repellent, že bychom ho vylepšili. Co je tady? Oddálení ve vlnách 0,4, oddálení ve vlnách 0,5. Pak začneme nějak řešit ty zbraně, no. Já doufám, že to fakt bude fungovat a oddálí to ty vlny. Teď potřebujeme navýšit množství zeleného toho. A hele. A další artefakt. Ty vole, ale tenhle je zakopaný fakt blbě. Ale nenechám tu artefakt ani náhodou.
Než se prokopem. Moc pevný. Ale myslím, že další vrtačka byla na 12, ne? Super. Yes. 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 Pardon. Ale tohle je dobrý množství jako resursů. Tak tohle to si vezmu manuálně nahoru. Vylepšíme vrták a uděláme rychlý vrtání. Pojď. Pojď. Tak. Mushroom farm. Grow mushrooms in your cellar that can be planted inside a mine to get speed and mining buffs. Ne. Konvertor surovin. Slot sklepení. Dokáže konvertovat suroviny a pomoct ti tak vyvažovat inventář. Já myslím, že ten konvertor surovin se dá upravit tak, že on vám generuje suroviny. Počkej. After conversion is finished, the generator is ejected and the same conversion will start again if there are enough resources. Jo, automatický ten, dobrý. Jo, počkej, tady je někde, že... Jeden water to iron, jo, jakože 3 vody na 5 železa, nebo 4 železa na 2 vody umí udělat. Co je tohle? Tohle umí předělat kobalt na železo. 0 to 6, iron to cobalt conversion time. Iron per cobalt. Tohle teď fakt nevím. Tady jsem si možná dal něco, v čem se nevyznám. Nic, zpátky k vrtáku, potřebuji lepší vrták. Řeším teď. Jedu dolů, potřebujeme lepší vrták a potřebujeme pořádně navrtat cíle. Máme 12 cyklů, vlevo dole vidíme, že máme 12 cyklů předtím, než přijde velký badabum. Do prdele, co to je? Já jsem něco sebral, Klády, a nevím nejmenší ponětí. Nemám nejmenší ponětí, co to bylo. Potřebujeme rychle udělat. Jak v Minecraftu, vždycky necháváte dva ty, abyste viděli asi horní vršek i spodek. Na základě toho se mohli rozhodnout, jestli tam něco je nebo ne. Se jenom rychle podívám. A hele. Tadyhle je jiný úsek. Úplně. Tady je mrtě resursů. Mně by se možná vyplatilo vzít víc těch. Vzít ještě další vrtačku. A ještě zvýšit rychlost vrtání. Tak nechám to odnášet. Domácí pálenice, tak. Protože tohle vrtání... Tak. To nemůžu nechat. Dobrý, jsem nějaký teď ztratil. A já rychle vyjedu nahoru. Mám pocit, že bychom mohli rychle... Tak, pojď. Možná budu mít na další vrťák. Mám. Vypustíme, zkusíme zpomalit ten úsek. A já jdu vrtat. Jdeme vrtat ve velkým. Častika. Možná vezmu tady. Yes, yes, tenhle ten vrták je dobrý. Pro jistotu. Děláme rychlejček.
Ale mělo to smysl. Mělo to smysl. Já si udělám tady. To pro jistotu projedem. Jednou za čas uděláme takhle. Ať vidíme to. Jestli tam něco nemůže být. Ne, vypadá čistý. Tady něco je. Já nevím, co to je. Ježiš, já vím, co to je. To je semeno. To je svatý semeno, Klády. Já myslím, že to je svatý semeno. Ty vole, já ho nemám kde zasadit. To je blbý. Vysvětlím. To je semínko svatý, teda není. Ne, to je svatý semeno. Kalky ne. Prdlaj zvíš. Já si myslím, že to je svatý semeno. Takový to, co zasadíš, ono kořenama proreste ten materiál, na který si ho zasadil a začne vlastně začne vlastně generovat tu danou surovinu, ze který si bere živiny. Jo. Je to ono. Je to ono. Andrej je expert na poznávání semena, jasně. Jestli tu někdo něco ví o semenu, tak jsem to já. Samozvaný expert. To my víme už dávno, že je to ono. Tak. 10 vln, Klády. 10 cyklů, než přijde útok, který nás bude stát život. Se mi líbí, jak se mnohem víc můžu soustředit na to vrtání. A užívat si to. Nice. Měkká půda. Co je tohle, sakra? Mně se hrozně líbí, jak přidali tyhle ty věci vlastně. Podle mě je to nějaký artefakt nebo zařízení a já si myslím, že ono vyžaduje 2 železa. Protože tam jsou na aktivaci. Já potřebuji najít teď železo. No, přivést tam 2 železa. Holy shit, tady je to. Tady je železná ruda. Ve velkým. Tady. 1 železo. 2 železo. Aha. Já vidím plus 1 do hloubky. Ty vole, tak jako tyhle ty věci, co tu přidali, jsou fakt jako síla. Tohle mění hodně věcí. Zkus to, dej to tam. Ne, voda tam nešla, ale ono to mělo čtverce, takže já jsem věděl, že do toho musí jít železo. Takže já už jsem jedno tohle zařízení našel. Tohle je boží. Já prostě vidím plus 1 chunk, jakože tohle je hodně brutálně dobrý. Tohle je hodně brutální, co jsem teď aktivoval. Protože to znamená, že já nemusím dělat 2 vedle sebe, mně stačí dělat jakože vlastně 4. Počkej, ale já to seru, já si jdu rychle udělat lepší trysky. Já potřebuji lepší trysky na tohle. Potřebujeme lepší trysky. Jo, protože já teď, podívejte, jak nádherně mám rozhled. Tohle je game changer. Kde to bylo? Tady je to.
Dobré ráno, vépisy. Uděláme tohle a necháme protáhnout výtah dolů. Jo, strom nám teprve to jde. Tak, to tady necháme. Tady si vezmu tu vodu. Dolů, pojď. Už je to takový těžší. A nevadí, poradíme si. OK. Kurva, jak hluboko už jsme. To je problém. S hustotou. To bylo? Co to kurva bylo? Sakra, IGN obtížnost. To není IGN obtížnost. I když, Bůh ví, možná je. Možná je. Další artefakt. Kolik máme vln? 8 vln. Nic, beru. Nic a odtáhneme to do toho. Tam prostě to uděláme check, jestli tu něco není. Ne. Není tu nic. Jedem. 7 vln, teda 7 cyklů. Teď je otázka, no. Přemýšlím teď, Kláry. Co teď? Protože já bych jako měl začít věž, obraná věž se střelující příchozí projektily, raketové silo. Na pole vypádí proti musím pro následovací raketu. Dome backside, secondary combat ability. Ne věž, mně se líbí ta obraná věž. Tak, ale je na čase začít řešit snížení kontaktního poškození. Tohle je tak levný, že to musíme mít. Jo, on se dá ještě vylepšit, vrták. Aha, ty vole, hodně se dá vylepšit. Ale dobrý, že už máme prodloužený. Co je tohle? Jo, to je ta schopnost. Jo, to je ta nabití toho repelentem, no. Adaptivní ukazatel velmi ne. Oprava poškození svého domu pomocí kobaltu, opravy celkového zdraví. Jo, to jsou manuální opravy, jasně. Health capacity, permanentně zvýší strukturální zdraví tvého domu na 1100 a sníží kontaktní poškození. Jo, a tadyhle ještě snížení další. Co je tohle? Vystužuje plášť domu pro snížení od útoku na blízko. Nic. Jak jsme na tom s tím stromem? Ale on ještě nenese. Kurník šopa. Za jak dlouho budou krystaly? Zasadil strom a takovou damy neponese. Jesus Christ. Ahoj Andrej, you don't creepy, jo. Nemáš tam zase sloty na železo? Ty vole. Nebyly tam sloty na železo, pokud vím. Dělám takhle. Tak.
Bych to možná viděl s tím, že bych boostnul... ještě ty trysky. A nebo vrták. Vrták. Jesus Christ, co jsem to udělal. Ještě jsme nevylepšili zbraně, mám úplně základní zbraně. To je asi nejspíš chyba, no, že vylepšuju jako vrtání a svoji schopnost vrtat, ale absolutně nevylepšuju zbraně, no. To tady je super, že mám tohle, tady už výtah jako níž nepůjde. Hele, někdo nakupuje na Humblu, děkuju. Nevím, kdo si z vás na mě vzpomněl, ale díky. Díky za to podporu. Vážím z toho, že se na mě vždycky vzpomenete, když jdete nakupovat. Ty vole, yes. Yes, yes, yes. Tak. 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 Pěkně to nahrnout k výtahu. Je blbý, že už si neudělám tohle, no. Tak. Tak. Jdem vrtat dál. Tam ale něco je. Další nákup. Na Humblu. Někdo se rozšoupnul. Někdo nakupuje ten. Co tam teď je? Tam je furt ten Diplomacy is not an option bundle. Jsou tam ty koopové hry, jako je We Were Here Forever. Jako tituly tam jsou dobrý, to je jako super, ale... Vole. Yes. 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 Nic, vezmu zatím tohle. Nic kašlu. Prostě o jeden přijdu. Tak. Neřeším, jedu dolů. Rychle. Tak. Jo. Jo, koopový escape bundle, tak to bylo. Tam i dobrý věci tam jsou. Jesus Christ! Rychleji! To je hrozný, když prostě víte, že tu máte jakože máte tu mrtě lootu, ale potřebujete ho odvést. Skoro jako když hrajete deltu. Nic, odpojím jeden. Jakože tohle, jestli všechno dostanu do domu, tak bych možná mohl mít šanci. Že si myslím, že budu mít jakože mrtě věcí na vybavení prostě toho zbraní, no. Tak to je nový matroš, což je Diplomacy is not an option bundle. Jo, Jimmy, těho nevíš? Jakože prostě bundle, v rámci kterého je i Diplomacy, děkuju za další to. V rámci kterého máš tento nonce. Jo, Tower Defense bundle se to jmenuje. Děkuju, opět. Koukám, že někdo tam prostě jedete Killing Spree, tadyhle to. Jo, a je tam Gemcraft a tak. Jako jsou tam pěkné věci, celkově, jo, jsou tam pěkné věci. A jelikož tam někdo nakupuje teď přes můj partnerský link, tak mi to tu cinká, víš, tak to jenom jako přemýšlet, co tam zase nakupujete. Že už jsem si myslel, že mi něco uteklo, víš. Yes, yes, yes. Máme šanci. Jenom to potřebuji všechno dostat do domu.
Ale než se všechno vyveze nahoru, tak potěž pandu. Upgrade výťahu? Asi jo, asi jo. Já jsem ho původně nechtěl úplně upgradeovat, ale s tímhle nemám moc na vybranou, takže... Já jdu upgradeovat výtah i... Ježiš, já jsem si už předtím měl upgradeovat výtah. Já mám pocit, že on byl upgrade výtahu, který způsoboval, že vy, když jdete po tom výtahu, tak se pohybujete nahoru mnohem rychleji. Tady byl upgrade výtahu, že vy se po něm pohybujete rychleji tohle. Rychlost osobního výtahu. Výtah tě zrychlí, když se v něm pohybuješ směrem nahoru. Jo, dolů jedu stejně rychle, ale to... Ne, to nedělej, na to nemáš čas už. Mám čas. Don't worry. Don't fucking worry. Diplomacie is not an option se mi líbí, to je dobře. Tady moje peněženka mi nedává, Andrej, nemám tě rád. Ale ber to pozitivně. Jimmy, jo, jinak, až budeš nakupovat, tak na pravé straně můžeš upravit, kolik jde na charitu, kolik jde Humblu, kolik jde tvýmu oblíbenému streamerovi, jo. Dík, mrk. Konečně to nese. Ale počkej, já měl dojem, že to mělo nosit. Já jsem zvednul množství těch, jakože těch zařízení, co vyzdvihávají tyhle ty věci. Ne kolik vyzdvihávají, ale jak rychle jedou a kolik jich je. Jo, to půjde. 4 vlny. 4 fucking vlny. Tak. Rychle podívám, jestli to náhodou nenajdu ještě něco zajímavého. To má nějaký artefakt. Nevypadá. 4 vlny. Teda 4 cykly teda, sorry. We are going to die, we are going to die. Počkej. Mě mrzí, jak po cestě ztrácím ty věci, sakra. Jedu. Vážně jde Andrej do kaps. To musí dát error. Ne, prosím vás, to jsem říkal, já nevím, proč to dovoluje až tak moc, ale takhle jsem to nemyslel, jo, zase jako... Já nevím, najděte něco, co je pro vás, jakože pro vás OK, ale popravdě sám nevím, proč to má Humble nastavený až takhle, jo. Yes, ono to krásně vynáší, Kláry. Ono to krásně vynáší. A teď nemluvím o Humble, mluvím o tomhle. Myslím o tom stromě. Bože, yes. Yes! Tak, ahoj, Subnoso. Já to nepřežiju. Délka schopnosti. Oslabte všechna monstra, aby byla náchylnější na poškození. Použití za bitvu je jenom jedno. Tady je ten problém, že to použití za bitvu, no. Rozpráší během bitvy ohromující vlnu, která zpomalí všechny příšery. Tohle je to, co se líbí mně, no. A taky je to jednou za bitvu. Dobrý večer, maestro Kládnictvo. Ahoj. V sekundách. Já si dám to zpomalení. Ale hlavně půjdem na kanony. Vylepší laser, ale během střelby se bude pohybovat pomalej, to je v pohodě. Vyšší rychlost. Co je tohle? Nainstaluje na laser otočnou hlavici, která automaticky opraví zaměření, pokud se přiblíží k cíli. Laser automaticky zaměřuje. WTF, ne. Tak. Tak.
Když laser zasáhne energetické projektily, okamžitě je rozpustí. To je dobrá abilita a tohle je zlepší laser ještě více. Obrovsky ti zlepší laser, ale během střelby se bude sotva pohybovat. Tadyhle je určitě tohle nutný. Na tohle teď nemáme. Mít to. Musíme to navozit nahoru. Jestli máme mít vůbec šanci. Tak. Vozí to ale dobře věci. Vozí to ale dobře. A tadyhle máme furt. A zkusím jet. Vle, zas. Ale bylo to super mít možnost takhle dlouho prostě vrtat. Zbytek už si myslím, že navozí. Že tady je konec mapy, aha. To už mi nepomůžeš, hajzle. Vole. Nic, no. Tak tady. Zkusím. Moc tvrdý. Tímhle se neprokoušu. Tady je konec mapy. Nejspíš. Konec dolů, tak. Konec šachty. Termín. Voda. A železo. Dvě to. Ty píčo, sorry. Tohle je moc, ale... To se mi asi neoplatí, já nevím. Koukám, Necrosmith už má 2. Ano, Necrosmith má 2, hráli jsme ji na streamu a dohráli jsme ji. Ten strom ještě. Jako pokácet ho, že? Nenechat ho dorůstat, ale prostě ho pokácet. Hele, mě bavilo. Jako, mě bavila Necrosmith jako 2. Jo, ale to je prostě jako velmi specifický typ prostě hry, no. Aha, tady už se... Mě bavila jednička, tak proto se tam. Jestli tě bavila jednička, tak 2 je dobrá furt. A příběhově vlastně navazuje na to, kde jednička skončila, což jako za mě je super. Nic, ale já asi fakt pokácím ten strom. Já prostě půjdu a pokácím ten strom. A tím, že prorost, tak... A tím, že prorost, tak už to... Tak už nemá... Tak. Sakra. Ono se vám vrátí to semeno. Vy ho můžete přesadit. Wow. Tak to je dobrá novinka, ale... Jsem nervózní jak prase. Poslední vlna, teda poslední fáze. Poslední fáze a pak je dan. Jukneme jenom rychle. A kam až jedu? Mě bavilo, jo, to jsme se řešili, to byla jednička, tak.
Ne. Neříkej mi, že je to tu slepý. Fuck. Musíme nahoru. Musíme hodně rychle nahoru. Je to tady. Letím. Oni mi dovezou ještě ty suroviny. Vole! Mrtačko pryč! Sorry, tady nebyl čas na nic. Protože v normální hře chodí pomaličku, postupně a tady to prostě bylo. Tak jasně, ale já jsem ty trojuhelníky měl nasyslný úmyslně, abych to mohl jako opravdu z prdele klikat. Vypočítaný, to byla hardcore strategie prostě. Ty vole, ale přiznal se, že tenhle ten útok byl strašně, jak byl strašně moc jako zahuštěný do jednoho, tak to bylo šílený do prdele. Oh, ahoj Dragene. Jo, někdo přišel a rozbil mi hračky, ty vole, prostě. Já si to tady v klidu si vrtám na cizí planetě, víš, jak joňkuji minerály a teď tohle prostě. Jesus Christ. Jesus fucking Christ. Sorry, tohle bylo... Ještě to trochu rozdejchávám. Blbý, no. Přežili jsme. A ano, přežili jsme i díky trojuhelníkům. Přesně. Přežili jsme i díky trojuhelníkům, ty vole.
Ale super, to Pythagoras by byl hrdý, přesně ten výraz byl, ano. Něco cítím, být tebou, jdu se podívat, jestli není bláto na hřišti, jako... Ale bylo to skvěle udělané, mně se hrozně líbí ta myšlenka, že jako vůbec udělali jo, že vůbec udělali tohle. Gratulujeme, úspěšně jste splnili úlohu, klan strážců oceňuje vaši snahu. Získali jste odznak k útratě na odměny klanu strážců. Mě zajímají ty odznaky, a co to jako je ty? Complete the challenge mode of this assignment to earn another badge. Jako jestli to je jenom jako badge, nebo jestli to nějaký upgrade. Vteřinku. Tak. Tak. Odemky si nový prnevek. Dělostřelecký dom. Vojenský dom schopný způsobit devastaci pomocí nesmírně účinného minometu. Pro zajištění plné obrany schopnosti je také vybaven protivzdušným dělem. A nebo depo. Nainstaluj depo vyrábějící nákladní a bojové drony. Ty vole. To jsou dvě skvělé věci, ale... Já jsem docela spokojený s tím laserovým domem. Já vyzkouším... Já vezmu dělostřelecký dom, protože používáme to zpomalení mezi vlnama. Zkusíme tohle. Ty vole. Tak. Z tohohle se přiznám, ale že jsem trošku takovej, asi mi vyhovovalo původní jako menu než tohle, jo, ale budíš. Tady máme mazlíčky. Já vím, ale že jsem nějakou věc naš... A tady je to. Tady se nám otevřela nová sekce. Odměny klanu strážců. Máme jednu badge. Zbraňové doplňky. Objevte velmi silná doplňková vylepšení pro vaše zbraně. Objevte velmi silná doplňková vylepšení pro vaše zařízení. Permanent health meter. Jo, takhle. Vy nově plněním těch challengeů máte metaprogres. Oni do té hry přidali metaprogres. Ty nic z toho nepoužiješ, jediné co vylepšuješ je těžení. Ale viděl jsi, že jsem na konci toho. Center marker. Mark the center of the mine with a vertical line. Taky zajímavá věc. 3 gadget for... Permanent inventory, počkej, permanent inventory, relor offer, jedna výměna zdarma pro výběr ze zařízení nebo z doplňků, výběr ze 3 doplňků, permanent hostile proximity meter, tohle je dobrý, náhoda, A teď mi pomožte mi vybrat tohle, jestli chceme velmi silný doplňkový zařízení pro vaše zařízení anebo pro vaše zbraně. Zbraňový doplněk nebo doplněk zařízení? Já bych byl možná pro zbraňový doplněk, co vy na to? Zkusíme to. Jsme pro. Tohle je skvělý, že přidali metaprogres, já z toho mám fakt radost. Hi Al, ahoj Ray. Love se. Jinak co, Jimmy, už jsi teda nakupoval? A vždycky zbraň, já jsem pro. Zbraňové doplňky. Objevte velmi silná doplňková vylepšení pro vaše zbraně. Získáváte odznaky plnění můlo, pomocí můžete koupit odměnu strážců, odměny se dají po nákupu kdykoliv vypnout, když ji nebudete chtít využít. Aha, takže já očekávám, že je to zapnutý. Takhle si myslím, že je to zapnutý. Jo, a já si ale vyměním, já si dám ale toho. Ne, já si dám kostlivýho rakeťáka. Přemýšlím, že si dám vzdálenější kameru. Teslův dom, jo, my jsme si odemkli. Já zkusím ten dělostřelecký dom teda. A necháme si repelent. Štít je skvělej, i když štít je skvělý na normální vlny. Spíš se podíváme, jaký máme... Počkej, u lovu relikví máme tu nějaký magic, run modifiers, rychle a slabě, to jsou skvělý. Jak chceš, win a run on brutal difficulty to unlock, brutální, normální, vysoká, střední, větší, obrovská mapa pro ty nejdelší mise. Hezky, ale dáme ještě nějakou tu klanovou úlohu, jo. Iron contribution, juknem.
Klan nutně potřebuje železo a žádá vás o rychlé dodání velkého množství. Máme doručit 200 železa. Já máme 30 minut na to, aby jsme doručili 200 železa. One additional starter gadget. Ale víte, co by mě zajímalo? Jestli tohle bude mapa, ve které se nebude fightovat, by mě strašně zajímalo. A vyzkoušíme to, jo? To jsem fakt zvědavý, protože to by bylo docela cool. Oh, jak se mi vyměnil ten dom. Čumte na to. To je ten dělostřelecký dom. Oh shit, to vypadá dobře. Ne vždy to druhé. Joker, ahoj. S tou si jakoukoliv jiný se vždycky můžeš vybrat, no. True, Dragone, true. Jdem na to. Tak. Mrtvá planeta. Já si fakt myslím, že možná... Ale podle toho, že jenom vlevo dole je ukazatel, tak já si myslím, že... Já si myslím, že možná my tu fakt nemáme ty. Že já budu mít prostě 30 minut na to, abych pobral, abych jako sehnal ty věci a hotovo. Tady bude problém, že já si budu muset vybírat mezi upgradama. Jo, jakože já si budu muset vlastně vybírat mezi vlastníma upgradama. A... Ale já dám první rychlost. No, to je teda rychlost. Pak dáme vrtačku. Yes. Ještě jeden potřebu na vrtačku. Tak. Natáhneme to ke středu. Tak. Potřebujeme vrták. To znamená, že mi vůbec je to čistě farmení jinak, čeho? Tak to je super, ale. To je fakt super, že tu mají vlastně i módy, kde si vychutnáte jenom i to. Že si vychutnáte i jenom jako těžení. Jo, a ještě jako uděláte ten meta progress, že jste pak jako silnější a silnější. To z toho jako mý hodně happy. Tak. Potřebuju počítadlo. Jo, to je těch 200 toho. Zobrazit aktuální množství uložených surovin. Jo, tohle potřebuju. Počkej, 8, to znamená... To znamená, že mám vyšší trsky. Tak. Teď potřebuju vyšší trsky. Teď potřebuju vyšší... sílu vrtáku. Ahoj, Sefi, ahoj. Jak se máš? Všechno dobrý u tebe? Tak. Tak. Když bych měl jít. Tak, jedem. Zlomenej, dobrý večer, oh, počkej, to je jak tam jsou ty vlny těch hemzáků. Jo, ale udělali tam jako módy, že vlastně že jako třeba teď, že nemáš hemzáky, máš prostě čas a potřebuješ vytěžit, jako najít a vytěžit určitý množství surovin předtím, než ti dojde čas, to je celý. Jako jo, jde to tento týden, tak přemýšlím, co jde podniku vzhledem k časí, chápu. By to chtělo najít i nějaký artefakty. Třeba výtah. Najít výtah by bylo skvělý. Nic. Jsem většinou zvyklý, že tady na vrchu bejvaj, aby vám právě pomohli rozjet ekonomiku, tak zrovna na vrchu se vyplatí fakt jako jet docela poctivě.
Tak vezmu tyhle ty 3 rychle. Já myslím, že na, další rychlost máme na 12. Nevím, tohle asi nespomalí nic. Si nemyslím, že to nespomalí můj odrod. Super. Tak. Třeba tlustší ten. Třeba rychlost. Tak. Díky rychlosti můžu vzít i teď takhle 6 na 1. To je strašný management vlastně jako fakt pendlovat mezi tím, co potřebujem a co už použijem. Dolů ale prostě pojedem. Jet dolů je základ. Tady je nějaká měkčí půda, tak juknem. Voda. Potřebuju vodu, nebo jako spíš nechci vodu, tak. Artefakt. Potřebujeme, co kdyby to byl výtah. Nenávidím, ale jakože úkoly nebo mise, které jsou jako takhle limitovaný časem, protože já nezvládám úplně vnitřně ten pocit toho, že jsem prostě pod tlakem. Ježiš, počkej. Tady, tu je díra. Iron worms grow portable extractor worms that attach to iron cluster and efficiently extract them over time. Mushroom farms. Já mám nejmenší ponětí, jak ten worm funguje. Ale prej ho mám hodit na železo a on ho bude extrahovat. Fajn. To vyzkouším. Worm, který jde po železu. Já nemůžu jít přímo dolů, protože se musím nějak jako pohybovat s tím. OK. Aha. Super. Aha. Jak to prolejzá fakt a pomaličku těží prostě. Teď je otázka, jestli to vytěží. Dobrý je, že jsme našli i semeno. Já to semeno teď nechám. Já to semeno teď nechám. A zkusím si vylepšit vrták. Má semeno, ten kluk. Mám, to znamená, že já můžu zasadit zase to posvátný strom. Aha, takže on to jenom vytěží prostě za mě. OK. Tak sakra, to vědět, tak semeno by tam bylo teď lepší. Semeno by bylo účinnější, protože by jim prostě pravidelně vyhazovalo. Takže jakmile najdem nějaký další nout, tak já tam hodím semeno. Yes. Musíme zjistit, jak velký chunk tu je. Ano. Tohle by mělo stačit. Tohle by mělo stačit. Tak. Tak. Zasadili jsme strom. Tohle nám pomůže. Ale potřebujeme lepší vrták, 100% potřebujeme lepší vrták. Tak. Tak.
Jedem. Budu, ale tam má hromadu práce s spáváním. Tak. To máme stejný, taky nesnáším, když musím rychle, nemám čas v klidu, proto rád hraju Factory, jedu si svůj progres. Chápu. Yes! Ježiš, ne. Tohle je tenhle. To je ten, co se musí zapl... počkej, nádhera. Tohle já mám štěstí jak prase. Tohle je streamer srak. Jup. Tak pojď. Máme artefakt. Tak. Jedem. Akcenový vrták. Vysokovýkonný vrták. Získejte vysokovýkonný vrták, který se dokáže snadno provrtat nejtvrdšími to. Dokáže se i provrtat dříve neprorazitelným skalním podložím. Venku ta bouře je úplně skvělá. Já jsem teď zvědavý, jaký vrták mám teda. Vytáhnu vodu, i když nevím, jestli mi brok k něčemu vůbec je. Vezmeme brouka, kdybychom našli to. Na co barák má vrták, ten vrták? Vrták! Vole. Já mám pocit, že on vyvrtá, že on je schopný vyvrtat víc. Yes. Potřebujeme najít železo. Yes. Nádhera. Ale já potřebuji výtah. Potřebujeme výtah. A nebo vyšší rychlost, no. Třeba další artefakt najít. Dokud mám tadyhle ten super vrták. Ano, udělá více. Tohle vidíš, jak ten vrták je obrovský jinak. Já jsem z toho nevšiml předtím, ale... Vidíte ten mega vrták? Já jsem se podíval až teď. Ty vole! To co je za vrták? OK. A jdem. Není tam výtah. Nenašel, ještě jsem ho nenašel. Ono výtah je vlastně jako artefakt, ale musíš ho najít. Tohle se bohužel dá rozbít jenom na kobalt. Škoda. Nic, já si musím vylepšit teda to. Já to musím pobrat ty věci a vylepšit si trysky. A možná i nosnost. Tengen, Topa, Garen, Lagan, style vrták. Jo, ježiši. To jsem viděl. Ty vole, z toho jsem bečel, to měl ten debilní konec, že? Ty vole. Ježiši Kriste, ale to je fakt jako klasika.
Ježiš, já můžu vrtat i tohle. Don't fucking... Konec mapy? I don't fucking care. To fakt, já se z toho fakt bečel, jakože vím přesně, který myslíš a ten mě fakt jako chytil jako... To je prostě... Jak se to tam psalo? Já vím, že se to tam psalo a já jsem si to jako myslel, ale jako myslet si to a vidět to fakt jako fakt je něco úplně jiného. Je to úplně jiná hra, než to bylo a je to skvělý. Jsem z toho nadšený. Výtah, prosím, výtah. Výtah! Máme výtah, Kláry. Máme výtah. Tak. Teď máme šanci tohle udělat úplně v pohodě. Vylepšíme ještě párkrát výtah a je skvělý, jak je to klidný, že prostě si můžete vychutnat i ten klid v té hře. To je tak atypický. Sakra, já jsem se sekl o jedno, ale to vlastně nevadí. Bože, tohle je skvělý. Počkej, tady je měkký podloží, tak to vezmeme. Tak. Jo, já můžu i držet. Jo, já můžu i držet a ono to vlastně natáhne ty. Co to kurva bylo? Piče, viděli jste to, jak to zkoušelo jíst to železo? Viděli jste, jak to zkoušelo jíst to železo? Ono to vlezlo na to železo a začalo to okusovat. Viděli jste to, že jo? Jestli nedělám prdel, tam bylo něco, co ožíralo to železo. Artefakt. To byl rest? To nebyl rest, to byla nějaká potvora, co žrala to železo. Jdu nahoru. Ježiš. Musím zrychlit ten výtah. Půlku času máme za sebou. Sonda, těžební nálože, sonda. Předá ti skafandru, která to když odhalí okolní, se musí dobět na stanici pod domem. OK. Tak. Jak to teď uděláme? Vylepšíme výtah 100%. Tohle je, jo, množství zdviží a rychlost zdviží.